Já jsem se zpátky. Já jsem teďkon trochu ještě těžil. Pozbíral jsem tam pár stromů, zničil jsem jeden koutek, už jsem tady něco vypálil. Tady jsem pár předěl ještě těch iron chestek, teda pecí. A já vůbec nevím, čím to je. Někdy to je třeba až na minutu a fakt nechápu, čím to je. Tak, pak tady mám 21 těch saplingů a stromy. A pak tady mám ještě plno tady toho masa. A mramor, na ten jsem vám zapomněl. Načil jsem o 4 staky. Takže z něj takhle můžu udělat marble breaky, které jsou podle mě hezčí. A bude to jako část mýho domu. Novýho, tady bude někde tady postavený. Tak, a jelikož ten díl byl moc dlouhý sám o sobě, tak už to je asi 50. díl, takže já vám asi tady ten díl dám i save a celou složku tečka Minecraft, tam něco je, jo, to je zase vlk, těch je tady nějak hodně. Tady nic není, nic. Tady je kopr a tady je guma. Je to nedalo XPčka. Taková škoda, tak hodně by se to mi to vyplatilo, kdyby to dalo XPčka. Tak, a já teď budu dělat ty kabely. Ono to jde dělat samozřejmě takhle, tady těch věcí víc. Buď můžu dělat takovýhle nugget, anebo takovýhle. Oni jsou tady ty dva ty cihly. Jedna je z Red Poweru a druhá je z ICčka. Což je takový trochu jako blbý, no. Ale tak to je jedno. Já teď budu zřešit jednu věc. Udělám si první stroj. Nebere to elektrická pec ani macerátor. Nejdřív budu potřebovat extraktor. Nebo on na něj se až tak důležitý není. Ale já se stejně udělám jako první, protože bez extraktoru budu mít z každý gumy jenom jednu gumu. Teda si každý ty lepivý věci budu mít jenom jednu gumu. A já chci mít víc gum. Tři ji budu mít, když to takhle udělám. Teď jsem vlastně vyrobil obvod. To je základem pro hodně věcí, které tady všude možně jsou. A já bych možná mohl teď na chvíli nechat běžet můj stroj na dělání kohoutků. Tři. Čtyři, dobře, takže to nechám běžet. A teď vlastně si můžete takhle dělat, jak to krásně craftit ty kohoutky. Tady něco není. Tak druhý. A teď měl už jít i třetí, tady už jde třetí. Tak a vlastně ten extraktor se potřebuje EU, což je vlastně taková energie, ta tady má další koutek. A to já právě teď nemám, protože nemám žádnou elektrárnu, no to taky upravovat, to jsem nevěděl. Tak, ne takhle, jo takhle, mám extraktor, což je vlastně mé první mašina. Sice plno lidí si dřív dělám elektrickou pec nebo macerátor, ale já si dělám první extraktor, protože je podle mě nejvhodnější. A já bych si teda teď ještě možná mohl udělat pár těch kabelů. Protože teď za začátku budu mít hrozně málo energie, tak se zase budu dělat cínový. A já teď ještě potřebuji tady to rafinované železo, když ho mám u sebe. Mám vypálený nějaký cín? Nemám. Tam trochu hodím toho cínu. Fakt nemám žádný cín. Jako fakt ten, jo mám cín, dobrý. Ale akorát mi stačí ten cín. Akorát mi stačí. Takže udělám si baterku. A baterky. Přidám machine block a ještě potřebuju pec. Díky. A jasně, to mi zase nezrušilo crafting, jasně. Tak a z toho není. Takže z toho nic není. To má něco udělat, ne teď. Teda jsem se podíval na Wiki, protože já fakt nevím, jak se to craftí teda. Já jsem myslel, že se takhle dělá generátor a on se evidentně dělá úplně jinak. Tak rychle načtí se, to je trochu doba.
Ale mně to fakt přijde. Vždycky je dole železná pec, nebo není tam železná pec? To bude zmatený. Tak už si dopekl ten cín za chvíli. On se peče rychle, můžete vidět. Protože ten, tady ta věc, ono to kraftí, teda ne kraftí, ono to spotřebovává o 25% méně paliva, to znamená, nebo o 20, to je jedno, já nevím už. Asi o 25% paliva míň, tudíž jeden koul stačí na vypečení 10 věcí místo normálních 8. A pak to ještě zrychlí o nějakých 25%, nebo 20. A já to teď hledám. Tady. Aha. Tak ona to není tady ta železná pec, ona je to prostě normální pec. Já viděl, že tam nějaká pec je, ale myslel jsem, že to je ta železná. To teda moc nákladný není, jsem čekal víc. Tak, machine block a baterku, a on z toho generátor. Což je vážně skvělá věc, generátor. A ono to jde udělat i s tou železnou pecí. Že takhle dám železnou pec a najdí nám 3 rafinované irony a pak baterku. No to je jedno, teď už na to stejně pozdě. A zkombinoval oba dva recepty dohromady. A udělám si vodní elektrárnu. Vodní elektrárna je sice úplně k ničemu, ale jelikož dolů k lávě nechci chodit. Solární panel si dělat taky nemůžu, větrnou elektrárnu to ne. Tak si udělám vodní elektrárnu. A teda doufám, že to žere ty kely. A generátor. Co tam je potom dál? Jasně dřevo. Zase nemám dřevo. Si tady vezmu trochu. Hned ho vrátím, jenom si trochu vezmu dřeva. Tak. Sticky. Tak a generátor. Mám z toho vodní elektrárnu. Tu připojím na cínový kabely, který zase nemám. Protože cínový kabelety nedávají žádný damage, když k ním vlezete. Normální kabely, jsou pod prodem, tak i dávají třeba. A zatím to bude jenom takhle, protože nechci nic dělat složitějšího. A sem ještě připojím bedbox, který zase nemám. Je tady nějaký koul? Jo, tady ještě nějaký koul. Tak, bedbox 7 cínů. Bedbox, to jsou další. 3 baterky. Ne, to je moc, to je moc. A tady, no tak to vrnu přepeču taky. Tak, dělej, přepejkej. A vlastně já bych si teď možná mezi tím mohl dojít pro Kelly. Takhle se vyrábí. A já teda se s nima dojdu pro vodu. Protože nevím, jestli teda funguje ten generátor i s kelama, s vodníma. A nebo jenom s vodními kyblíky, a teda možná i s kelama, protože každou chvíli tam nosit nějaký klíč, to se mi jako fakt nechce. Tak naštěstí tady máme nekonečné zásoby z vody. Takže si jen takhle prvním poklikám, naberu si vodu. A je to. Tak zase vylezu na svůj krásný kopec. Tady někde by měl být. No právě tady někde by měl být, to už asi je trochu blbá věta, když tady už na něm lezu. Tak, tady jsou mé věci. On je to takhle i ze zhora, i ze spoda. Zajímavý. Tak, už máme vypečený 8, jestli se zkouslo. A já to teda teď ještě nebudu dělat. Tak rychle, to je doba tohle. Ale já už mám vlastně dost, takže. Takhle. Bedbox, ten se vyrábí zase takhle. Ale zase nemám baterky, takže musím než udělat baterky. Stačí mi jenom 3. Dělám to blbě. Baterky se dělají takhle. Tak, 3 baterky. Takhle sem poskládám. Nahoru kabel a on z toho bedbox. To je taková základní věc na energii. Tu dám takhle sem k nějakým těm elektrárnám. Teď se ještě tady vezmu teda cín, který už mi je k ničemu. A teď můžu do těch elektráren nahoru. Nebo dolů, jo, dolů, super. Je to naplněný, stačí to tomu. Teď by to mělo vyrábět, jo, vyrábí to energii.
Já strašně tady vezmu pro trochu těch kelů a dám to sem, protože ten kyblík už začíná prázdnit. Už to asi nemá dost. A už to i čvachtá. Už se i zapl zvuk, jak to tam čvachtá. Zatím to sice jako kdyby někdo močil, ale funguje to. Teda vyspíme ti zase den. Jako teď to samozřejmě nebudeme hlavní základna. Já si pak ještě v offscreenu vyrobím cín, teda cín bronz. Snad. A dostanu tady ty věci nějak dolů. Nebo v případě, když tak zničím, oni nejsou nějak nákladný. A donesu je dolů. Udělám tady do příštího dílu nějakou základnu, prostě velkou. Zatím mám jenom tady pár energie. Kolik toho je? Už teda moc ne, no. Energie 4500. Já si udělám ještě jednu baterku. Tak neudělám, asi nemám cín. Ale já se ho vypálím. Tak, tři cíny. A narvošnu tu energii do baterky. Tak. Jak jsem na tom. Dva kely, už je tam jeden doplněný. Tady taky. Krásně mi to tady čvachtá. Teď jsi na tom jak? Jeden, dva. Tak za chvíli už to bude. Mohl byste možná taky udělat ten stroj, tady ten, dole si udělám určitě offscreenu na ty machine bloky, protože ty se budou hodně hodit. To vlastně všechen, každý stroj, co tady je, ten potřebuje machine bloky. Tak energie už je pryč, teda ne energie, ty kely. Tak už ten spotřebuje ten kyblík, co tam je. A já myslím, že teda udělám tu baterku. A jo, už je přes 10 tisíc, takže jdám sem nahoru. Ono se mi krásně naplní. Zvedá se mi i durabilita, tak 26. Běž už to jako nejde, on to je prostě 26, 27, to je nějaký buglí úplně. Tak, kyblík už je skoro prázdný, škoda. Ale ono to vydrží na nějak dlouho, ten kyblík. No fakt, já abych si udělal další baterku. Teď je takový krásný výhled tady nahoře. Tam se vlci lezou po stromech a asi aby je nesežrali ovce. Jako ovce lezou po stromech, aby je nesežrali vlci. To je nějaký divná stěna. To je taky asi ve výšce 91, to je fakt ten kopec takhle vysoký. Tamhle je nějaký další kopec, tam je to na sobě taky špatný. Když je tamhle voda. Tak už je to hotový. Už je to jako. Proto tady čvachta. Škoda, že tady nejde poznat, jestli to vyrábí nebo ne. Už to nevyrábí. Ale jako myslím z dálky, že bych se na to jenom podíval, už bych věděl, že už to nemá co z čeho vyrábět. Samozřejmě, že ty elektrárny dají dát taky do vody, někam tamhle do vody, ale to vyrábí tak hrozně málo, že to ani nemá cenu. Já je teda asi radši budu dělat také na kyblíky. Pak budeme samozřejmě používat ještě další zdroj vody, teda vody. Elektřiny. Tady jeden ten vodní kel, nebo jeden kýbl, vyrobí 1000 EU. Takže budeme se mít fakt hodně. A později určitě budu používat geotermální generátor, který z jednoho lava kilo vyrobí 20 000 energie, což je 20krát víc. Takže zatím zdar.